Tak ještě jednou dobrý den, díky za chvilku strpení. Já budu rád tady přivítal Tomáše Dvořáka. Tomáš Dvořák působí na katedře fotografie na pražské FAMU a zároveň se zabývá filozofií a tomu vědou médií a samotnou filozofií vědy a vlastně jeho zajímavého propojení. Já myslím, že dlouze nebudu Tomáši představovat, on by to určitě zvládl sám líp. Jestli chcete se na začátek uvíct, co teď zkoumáte nebo něco takového, tak můžete. Nicméně budeme se zabývat takovými aktuálními tendencemi i vlastně jako historickými tendencemi, jak se propojuje obraz, média, technika a tak podobně. Nevím, jestli je to v pohodě, když tak doplňte. Já děkuju, řekl jste to líp než já. Nevím moc, co bych tomu dodal, když tak se potom optejte, kdybych měl něco doplnit. Ještě jednou se omlouvám za to zpoždění. Mě to mrzí extra, protože když jsem, a je to hrůza, ale někdy před 20 lety vůbec začínal učit, tak to bylo právě tady v Ústí. Když se ještě fakulta jmenovala trošku jinak, ale chtěl jsem si projít město a zavzpomínat na jako první pedagogické působení, tak se mi to nepovedlo. Děkuju nicméně, že jste počkali a počítal jsem s tím, že mám tak 3/4 hodiny mluvit, zhruba když tak zkrátím, kdyby kvůli tomu zpoždění. A chci se věnovat teda tématu, který asi tady už trošku vyplývá z toho názvu, který tak trošku propojuje moje zájmy o teorii dějiny vizuální kultury, technických obrazů, vědy a techniky s tím, co nás asi všechny tak trochu zajímá, to jsou algoritmy strojového učení nebo takzvaná umělá inteligence, konkrétně řekněme, dobrý den, počítačové vidění, syntetické obrazy. To, na co se chci konkrétně zaměřit, tak je problém automatizace obrazu a to, jak jejich vytváření, tak jejich vnímání. A v takové, řekněme, širší, hlubší historické perspektivě, nebo chcete-li perspektivy archeologie médií. A to s důrazem na to, jak se prolínají strojové a lidské techniky rozpoznávání vzoru. Zkusím to uvést nejdřív nebo zarámovat několika příběhy, příklady i příběhem, nebo jestli dovolíte, tak bych začal takovou spíš osobní vzpomínkou. Když byli mýmu synovi, což už je taky dávno, nějaký 3-4 roky, nepamatuju si přesně, tak jsme spolu jeli na nějakou letní dovolenou do Středomoří a když jsme tehdy přistáli na letišti jednoho řeckého ostrova, čekali jsme na, respektive zapomněl jsem říct, že jsem synovi dal na cestu jednoduchý automatický fotoaparát. Jo, chtěl jsem po něm, aby nedával jsem mu žádný extra instrukce, aby nějakým způsobem zaznamenal teda ten výlet. Samozřejmě v tomhle věku 3-4 roky tak viděl spousta fotografií, dítě vidí spousta fotek, ale měla to být příležitost, aby pořídil nějaký svoje první. A schválně jsem ho nějak zvlášť neinstruoval, leč zkrátka jako udělá, co mu přijde vhodný, co ho napadne. A když jsme teda přistáli na tom letišti, na tom ostrově, čekali jsme na zavazadla, takže jsme čekali v takový té obrovské hale, kde na stěnách byly plakáty těch jako krásných typických výjevů, pláže, zapadající slunce, olivový háje, horské vesničky. A jeho nenapadlo nic lepšího, než vzít ten foťák, jít k těm plakátům a jeden po druhém vyfotit. Přinesl mi ho s tím, že tady jako úkol splněn, měl ty nejkrásnější fotky z toho ostrova, aniž by ho vůbec viděl, aniž by na něj vkročil. A troufám se tvrdit, že to byla nějaká moje průprava v teorii fotografie, že jsem mu nezačal nadávat, nevysmál jsem mu nebo nezačal poučovat, že takhle se fotografie nedělají. Protože jsem přesvědčen o tom, že se vlastně právě takhle dělají. Nemluvím přitom o nějaký jako snadno zdiskreditovatelný banalitě turistické fotografie, ale spíš o jakési kruhové logice fotografování toho, co je fotografovatelné, nebo co se nějakým způsobem vybízí k tomu, abychom to zaznamenali a vyfotografovali. Honoré Domě, geniální pozorovatel sociálního života, zachytil tady tu kruhovou logiku na slavné litografii, kterou určitě znáte, Nadara povznášejícího fotografii do výšin umění, kde se Nadar vyklání z koše horkovzdušného balónu, aby vyfotografoval město pod sebou a jak na té litografii vidíme, tak každá budova je už označená názvem
označena tím termínem fotografie. Fotograf zkrátka fotografuje fotografie. Není náhodou, že Susan Sontag si vybrala tuhle litografii na zadní obal své slavné knihy o fotografii ze 70. let, aby, jak potom řekla v pozdějším rozhovoru, cituju, naznačila nebo ukázala ve formě obrazu, co si o reflexivní povaze fotografie. A je to právě ten moment, tady ten moment, řekněme, té reflexivní povahy technických obrazů. Nebo možná přesněji řečeno toho, jak se k sobě vztahuje vytváření obrazů nebo pořizování obrazů ve vztahu k rozpoznávání obrazu nebo rozpoznávání něčeho jako obrazu. A vztahu, který je, myslím, naprosto určující v dnešní době automatizovaných vizuálních systémů. Zkusil bych ho tak trochu historicky, nebo možná až transhistoricky, ohraničit dvěma příklady. Tím prvním je, možná taky znáte dneska už klasická práce korejské umělecké dvojice Shin Sung-baek Kim Jong-un z roku 2012, nazvaná Cloud Face, kdy namířili fotoaparát na oblačné nebe, připojili ho k počítači vybavenému softwarem na rozpoznávání obličejů, tedy modelem strojového vidění natrénovaným na milionech fotografických portrétů. A jeho výsledkem je jakési cvičení v algoritmické pareidolii, kdy jsou, řekněme, neurčité nebo nezřetelné podněty dotvářeny do smysluplných tvarů, a které můžeme tady vnímat buď jako jakousi chybu toho aparátu, anebo jako možná i ukázku určité strojové fantazie či imaginace. Zvláště kvůli tomu, že na celé řadě těch fotografií takhle pořízených, tak lidský vnímání, lidský zrak ne vždycky tvář rozezná. Zkrátka tam nezahlédne, ale dost možná jenom prozatím. Nelze úplně vyloučit, že tady ty biometrické metody identifikace nám odhalí další vrstvy optického nevědomí, tak jako kdysi fotografie nebo film. A řekněme, že tady ta oblast strojového vidění, která je dnes označovaná jako oblast nelidského, postlidského nebo posthumánního vidění či vizuality. A proti ní bych chtěl postavit protiklad, jakýsi historický protipol k tomuhle algoritmickému rozpoznávání vzoru. Protipol, který leží na druhém konci nebo druhé hranici toho, co označujeme za lidské, který je ještě prehumánní, který spadá tam, kde se člověk teprve začíná vynořovat, vydělovat, respektive tam, kde se začínají objevovat jisté schopnosti, postoje, které typicky za lidské považujeme. A tímhle příkladem je takzvaný makapangskatský oblázek, možná taky znáte, je to malý, asi 5-centimetrový, načervenalý, jaspelitový oblázek. Jehož nepravidelný povrch připomíná jakousi elementární formu lidské tváře. V Makapanově údolí v jižní Africe ho roku 1925 našel místní učitel, středověký učitel matematiky Wilfred Eitzmann, který si všiml, že při těžbě travertinu vápence v místních krasových jeskyních byly odhalovány kosterní pozůstatky našich předků, našich dávných předků, konkrétně homininů druhu Australopithecus africanus. Ty jeskyně jsou dneska součástí jedné z nejslavnějších, nebo vůbec nejslavnější a nejvýznamnější paleoantropologické a archeologické oblasti nazvané kolébka lidstva. A mezi fosíliemi těch australopitéků Eitzmann našel taky tenhle oblázek. Zaujal ho samozřejmě díky mimořádné podobnosti s lidskou tváří, a kterou sám taky považoval za důvod toho, že před nějakými 3 miliony let si ji nějaký australopitek do té jeskyně vůbec přinesl. Ten materiál, jaspilit, ten totiž v té konkrétní, na tom místě představoval zcela cizorodý prvek. Nejbližší odkryvy jaspelitu se nachází několik desítek kilometrů od té jeskyně. Ale lze tedy předpokládat, že ho tam někdo přinesl. A to právě kvůli tomu, že ho zaujal, kvůli tomu, že připomíná jakýsi humanoidní obličej. Je tedy naprosto vyloučeno, aby se tam vyskytl přirozeně nebo nějakými přírodními vlivy. Musel ho tam někdo nějakým způsobem přinést. Nejenom to, v roce 77 ho
prehistorik a kognitivní archeolog Robert Bednárik důkladně zkoumal, aby potvrdil, že ty vrypy nebo značky na jeho povrchu nebyly vytvořeny ani nějak zdůrazněny australopitékem, že jsou teda přírodního původu. Jinak řečeno, australopiték ten obrázek nevyrobil, ale našel ho. Rozpoznal ho mezi ostatními kameny, musel ho něčím zaujmout, aby ho zvedl a odnesl do poměrně vzdálené jeskyně. Dneska je tenhle obrázek vůbec nejstarším příkladem takzvaného manuportu. Pojem manuport, tedy něco odneseného rukou, označuje předmět, který byl z místa původního výskytu přenesen do kontextu lidské kultury, přičemž zůstal nezměněný, jeho podoba zůstala nezměněná. Je to to, čemu v kontextu moderního umění říkáme readymades. Vrátíme se k ním ještě za chvíli. Ten oblázek z Makapangsgatu je výrazně starší než ku příkladu jeskyní malby. Bavíme se tady o 2,5 až 3 milionech let namísto několika desítek tisíc let. Bývá také označován za kámen mnoha tváří, totiž při jeho otočení zahlédneme další tvář a samozřejmě můžeme jen spekulovat, kterou v něm rozpoznal australopitek a jakou v něm rozpoznali moderní archeologové. Samozřejmě kdekoliv ho najdete reprodukovaný nebo vystavený, tak je vždycky v téhle orientaci vlevo. A vyskytuje se v podstatě ve všech nedávných recentních publikacích o počátcích umění a kultury jako vlastně první doklad jakéhosi už symbolického myšlení a estetické zkušenosti. A mezi těmihle dvěma obličeji a kvaziobrazy bych chtěl zkusit tady vyznačit oblast vizuální kultury, která vlastně není založena na produkci, vytváření, vyrábění, zhotovování a dělání obrazů, ale mnohem spíš na nacházení, rozpoznávání, zachycování a uchopování něčeho, co ještě tak úplně obrazem není, spíš jakýmsi potenciálním, latentním, prozatímním kvazi obrazem či předobrazem. Jak jsem se pokusil ilustrovat na těch příkladech malého dítěte, inteligentního stroje a hominina, který tedy ještě není homo habilis, ještě není člověk zručný, kterého by na rozdíl od toho australopitéka charakterizovala schopnost něco vyrábět, kterou si tak často spojujeme s člověkem vůbec. Jako poznámku na okraj, ke kterém se když tak můžeme vrátit k diskuzi, v diskuzi, tady ty, jaksi, jedna z věcí, která mě tu zajímá, je, jak každá, řekněme, nová technologická a mediální forma vždycky inspiruje nový úvahy o počátcích, ku příkladu zobrazování nebo umění. Jak se zkrátka prolínají tady ty dvě oblasti současného a minulého, jak nás vždycky nutí nově formulovat otázky po tom, co to je obraz, co to vůbec znamená vidět. A jak se dneska mění ta spojitost, na kterou jsme třeba relativně zvyklí z 20. století na souvislosti mezi jeskyními malbami a filmem a kinematografií. Určitě jste někdy narazili na tady tu zase velmi spekulativní představu, která se, aspoň pokud je mi známo, poprvé objevuje ve 40. letech 20. století, ale vlastně živá je dodnes, ať už na straně archeologů jako Marka Azémy, anebo filmařů, jestli jste někdo viděli film Wernera Herzoga, jak se to jmenuje česky, Jeskyně zapomenutých snů, tuším, pár let starý film, a který vlastně uvažují o jeskyních malbách jako o jakýmsi prototypu kinematografické zkušenosti. A tak jako si kinematografie našla své mytické kořeny v prehistorických malbách, tak myslím, že můžeme vlastně vidět podobný myšlenkový pohyb dneska, zahlédnout počátky těch dnešních operativních autonomních obrazů v onom prostém aktu výběru a zvednutí kamene s obrázkem, v něm se pohyb ruky těsně snoubí s prací oka. Právě v tom spočívala ta zvláštnost, ta výjimečnost, v té vlastně koordinaci vizuálního rozpoznání a manuálního uchopení nebo toho manuálního zásahu do vnějšího světa. O tom oblázku z Makapangsgatu víme, nebo aspoň archeologická obec od 20. let.
je to až teď v posledních 15-20 letech, kdy se stal tak dominantním předmětem úvah v celé řadě oborů. Čili tady ten moment toho rozpoznávání, nebo možná i dvojího rozpoznávání, jo, toho, kdy Weizmann najde něco mezi těmi kostmi, rozpozná nějakým způsobem a uvažuje o tom, že stejným způsobem rozpoznal takhle ten australopitek někdy před 3 miliony let, tak je jakousi možná další rovinou toho, jak vlastně se k té vizuální kultuře vztahovat, doufám, že je to čitelný, i takhle na dálku, kterou v podobné době ve 30. letech ilustruje jako příklad Henri Bergson, jestli dovolíte trošku delší citát, kde Bergson píše, dnes nám nic nebrání v tom, abychom spojovali romantismus 19. století s tím, co bylo romantické již u klasiků. Avšak romantický rys klasicismu se odhalil až vlivem zpětně působícího účinku romantismu poté, co se romantismus objevil. Bez Rousseaua, Chateaubriana, Vigneho nebo Viktora Higa by nejen nebyl nikdy rozpoznán, ale také by nikdy skutečně neexistoval romantismus u starších klasiků, neboť tento romantismus klasiků je vytvořen až výřezem jistého aspektu v jejich díle a tento výřez ve své jedinečné podobě neexistoval v klasické literatuře před objevením romantismu, stejně jako v míjejícím mračnu neexistuje zábavná kresba, kterou v něm postřehne umělec, když beztvarou hmotu pořádá podle své fantazie. Romantismus zpětně působil na klasicismus, podobně jako umělcova kresba na mračnu. Zpětným působením stvořil svou vlastní předzvěst minulost a vysvětlení sebe sama pomocí toho, co mu předcházelo. Čili tady ten moment vlastně toho rozpoznávání jakýhosi tvaru v něčem relativně beztvarém, tak můžeme v ním chápat i jako určitý moment, řekněme, historický fantazie, jo, nebo historický vlastně metody historického přístupu, konkrétně toho třeba mediálně archeologického. Ale nemusíme zacházet tak až 3 miliony let zpátky, abychom se bavili o tady té elementární praxi nacházení již hotových obrazů. To samozřejmě známe i z moderní historie. Třeba, že musíme zabrousit do oblastí marginálních, aspoň vůči kánonu dějin umění. Zkusil bych některé z nich stručně charakterizovat. První z nich jsou takzvané acheropoetické obrazy, doslova obrazy nevytvořené lidskou rukou, jaké známe z tradic západního i východního křesťanství. Ty legendy nebudu vyprávět, ty asi dobře znáte, jenom pro třeba připomenutí té nejstarší z nich, která vlastně patří do té východní tradice pravoslavné, do východní tradice ikonopisu, která vychází z příběhu takzvaného obrazu z Edesy nebo Mandelionu, což je otisk Kristovi tváře na šátku po tom, co se umyl vodou a otřel do něj. Tady na tom výjevu ho přijímá král Abgar z Edesy v Malé Asii. Ten Mandelion potom musel být po několik staletí ukryt, byl zazděn ve výklenku městské brány. A když byl v 6. století znovu odhalen, nejenom, že byl zcela neporušený, nejenom, že lampa před ním stále hořela, kterou tam tehdy umístili, ale navíc jeho obraz zůstal vypálen na vnitřní straně desky, která ho zakrývala, nebo dlaždice, čím vznikl vlastně druhý typ Kristovy tváře, charakteristický pro pravoslaví, takzvaný keramion. V 10. století byl přenesen do Konstantinopole z té Edesy a po jejím dobytí a vyplenění křižáky roku 1204 se stopy ztrácejí, respektive se zdá, že se na západ dostává jak Mandelion, tak keramion, tak 3 kopie toho Mandelionu. Z nich jedna pravděpodobně putovala do Paříže. Podle ní bylo zhotoveno několik dalších kopií, včetně té, která je dneska součástí svatovíckého pokladu, svatovícký verajkon, a ta z Paříže byla během Velké francouzské revoluce převezena do Vatikánu, kde je dodnes. Tady ty takzvané acheropoetické obrazy se neustále pohybují, skrývají, odkrývají a hlavně zmnožují. Jsou vždycky bytostně kopiemi. Ostatně oproti tomu starozákonnímu zákazu obrazu je Kristova ikona možná vůbec jako obraz, jako otisk před obrazu, totiž božího vtělení.
Možná trochu lépe je známá ta tradice naše západní, kde se Kristova tvář na plátě váže k osobě Veroniky, respektive legendě šířené ve 14. 15. století. Ta mimochodem velmi pravděpodobně vznikla zmatením latinského termínu veraikon, veraikon, tedy pravá ikona se jménem té světice. Termínem Veronika se tehdy standardně označovaly původní či pravé obrazy, otisky tváře Krista, aby se odlišily od jeho četných kopií. A ta Veroničina rouška, neboli sudárium, která je dnes ve Vatikánu, je jednou z těch, který si nárokují být tou autentickou, původní. Jistý kunzhistorik, který měl na začátku 20. století příležitost si ji podrobně prohlédnout a prozkoumat, tak si tak trochu stěžoval, že na té látce vlastně vůbec žádný obraz není, ale je sugerován tou zlatou paspartou, tím rámem, který je ostatně motivem, který najdeme na všech dalších kopiích a který prozrazuje právě tu pravoslavnou inspiraci nebo inspiraci těmi východními ikonami i vlastně v celé řadě těch západních, našich západních variant. Samozřejmě turínské plátno, které bývá někdy chápáno jako prototyp všech těchto achejropoetických obrazů, to měl příležitost na konci 19. století fotografovat místní turínský právník a amatérský fotograf Secondo Pia a vlastně díky tomu teprve zjistil, že ten otisk na plátně je negativní a že to, co je na něm zobrazeno, tak se nám ukáže teprve až na fotografickém negativu. Jo? Co vlastně na tom plátně jako takovém nevidíme, ale vystoupne až díky fotografii a na fotografii, tedy konkrétně na negativu. Kristova tvář je samozřejmě tak silným motivem, že se velmi často objevuje v kontextu lidové zbožnosti a taky řekněme paraidologického humoru a různých memů a tak podobně. A tady možná ještě v trošku větší míře klade otázku po řekněme, záměrnosti či nezáměrnosti. Jo? Toho, jakým způsobem ten obraz vznikl, jestli náhodou nebo nikoli náhodou. A samozřejmě rolí, jakou v tom, že je chápáme jako obraz, vůbec hraje naše vnímání. Jo? Kde, kam vlastně ten obraz máme lokalizovat. Tady ten způsob, jak se proměňuje chápání rozdílu mezi tím záměrným a nezáměrným, mezi spontánním a náhodným, v západní kultuře novověku přinejmenším, tak nám pak může, myslím, líp ilustrovat druhá oblast tady těch nelidských obrazů, obrazů vytvořených přírodou, tvořící přírodou, přírodou umělkyní, extrémně oblíbenou hlavně v době manierismu a baroka, jo, těch nejrůznějších kabinetů kuriozit, třeba sbírka Rudolfa II. U nás, kabinetu kuriozit, ve kterých se setkávaly mimo jiné mechanické stroje, které měly imitovat život, s podobně podivuhodnými zázraky, divy či hříčkami přírody, jako byly takzvané kamenné obrazy. To byly typicky figurativní výjevy, byly na nich figury, předměty nebo krajiny, které lidé rozpoznávali v kresbě nejrůznějších kamenů, minerálů, nejčastěji mramorů, jaspisů a chátů, a nebo v tvaru různých nerostů. Athanasius Kircher v druhém díle svého podzemního světa z roku 1665 reprodukoval několik rytin tady těch kamenných obrazů. Zase nás u nich asi nepřekvapí, že řada z nich má křesťanské motivy. Samozřejmě musíme tady brát v úvahu, že ty rytiny, ty reprodukce zesílily a konkretizovaly ten původní podnět, který zahlédli v těch kamenech, jako třeba u té geody napravo, takový ten kámen, který je vevnitř tvořen krystaly, když ho rozloupnete, a kde se tady v těch krystalech ukázala Panna Marie s dítětem. Nejsou taky nutně všechny kamenné, jako třeba tady ta vpravo nahoře ilustrace na té levé stránce. Ten Jan Křtitel je dost možná nějakým kořenem, samorostem, ale nelze vyloučit ani petrifikované dřevo. Ostatně byly to právě skameněliny, které komplikovaly nebo spíš rozšiřovaly možnosti téhle přírodní kresby,
té čistě přírodní tvorby obrazů, přírodních procesů vytvářejících obrazy. Kircher sám rozlišuje čtyři hlavní principy jejich vzniku. Říká, může jít jednak o dílo Boha nebo andělů, může jít o geologické procesy, může jít o magnetismus, který združuje dohromady podobné tvary, anebo může jít o náhodu. Na konci toho 17. století to spektrum bylo takhle poměrně široké a hned taky dodává návody, jak tady ty divy přírody můžeme uměle vytvořit. A v zásadě se tehdy rozlišovaly jakési naturfakty nakreslené přírodou, čistě přírodní výtvory, artefakty vytvořené jako kopie tady těch přírodních procesů, přírodních obrazů, anebo předměty upravené uměním, kdy ta úprava, ten zásah člověka mohl spočívat třeba jen v jejich zarámování nebo podpisu. Mohli bychom se věnovat, myslím, fascinující technice malby na kameni, nejčastěji na barevných mramorech, alabastrech a achátech, kde žilkování těch kamenů spolu utvářelo podobu námětu. A myslím, že důležitější je uvědomit si vlastně širší kontext téhle spolupráce člověka a přírody při vytváření obrazů, totiž zásadní transformaci vnímání, kterou přineslo 17. století spolu s teleskopií, mikroskopií, řadou přístrojů vizualizujících nejrůznější přírodní síly a procesy, z jakých se vyvinuly třeba meteorologické aparáty, anebo s kamerou obskurou, magickou lucernou a nejrůznějšími perspektivními aparáty, které taky začínají být intenzivně používány jak ve vědě, tak v umění v téhle době. Všechny tyto aparáty nám přitom ukazují svět pouhým okem neviditelný. Lidské smysly přestávají být určující pro poznání povahy skutečnosti a stávají se spíš jenom jednou z mnoha optických technik a efektů. Dá se říct, že od téhle doby a od všech těchto přístrojů se vlastně učíme rozpoznávat vzory ve světě formátovaném nejrůznějšími aparáty, fungujícími na základě rozmanitých fyzikálních principů, a které vždycky ustavují řetězce transformací obrazů na obrazy za pomoci manuálních a mechanických, nejčastěji nějak poloautomatických technik. Myslím, že tím nejzajímavějším z nich, který překvapivě stojí stranou pozornosti dějin umění, tak je relativně triviální mechanismus se zásadním vlivem, a to sice pantograf, objevený, či spíše spoluobjevený Christophem Scheinerem roku 1604. Princip pantografu asi známe všichni. Nevím, jestli je tady tabule, kde bych ho když tak namaloval, ale asi tušíme, jenom pro... To je jenom houbička, jo. Tak asi ne, nebo tohle, možný, že je tohle tuška, abych na to, ne. Tak nenakreslím asi, ale v zásadě jde o čtyři, když si představíte dvě Včka, tak já to zkusím nějak takhle ilustrovat. Jo, super, děkuju. Tak nakreslíme pantograf možná. Nebo netuší někdo, nechcete to vysvětlit místo mě? Můžu se ještě zeptat tomu zobrazování té ikony Ježíše Krista, jak jste mluvil o tom, že vlastně byla uchovaná a hřela tam ta louče. Tak to vlastně vzniklo jako kamera obskura, že vlastně jako skrze ten materiál prosvětovalo to světlo a to se otisklo teda, nebo... Samozřejmě jako detaily nikdo neví, nezná. Jo, jakoby součástí té legendy, že máte jako výklenek kamenej ve zdi, do něj se dá ten mandelion, čili šátek s tím otiskem. Předpokládal bych před něj svíce, skvělý, moc vám děkuju. Předpokládal bych před něj ta lampa nějak a na té desce, zase jako neúplně specifikovaný, jestli to byla ta daždice, kterou to bylo zavřený, tak do ní se nějakým způsobem prosvítila, což jako jo, mohl by to být nějaký spíš způsob projekce, kdy je jako přiložená na to. Ale samozřejmě ta technika ve všech těchto případech je
jako o té nevíme vůbec nic, že jo, a můžeme jenom spekulovat vlastně trochu, až možná, co začne být jasnější u těchto příkladů, tak mi jde vlastně o to, jak se ta technika konkrétní maskuje, jo, vždycky nějakým trošku jako jiným aktérem nebo nějakým jiným příběhem, tak se k tomu vrátíme, jenom k tomu vlastně jako princip pantografu je takový, že máte čtyři tyčky, které jsou tady spojené tak, aby se hýbaly, jo, čili jsou tam nějaký, co, šrouby, nýty, zkrátka celý, můžete s nima s tím jakoliv pohybovat, jo. Tady řekněme, že si ji napevno ukotvíte a ve chvíli, kdy tady dám tušku a tady dám druhou tušku, a tady s ní obkreslím tenhle obrázek, tak tady se mi obkreslí úplně identický, ale v jiném poměru. Jo, samozřejmě můžu jakkoliv variovat ty poměry podle toho, kam zrovna tu tušku umístím, ale jde úplně jako primitivní vlastně způsob, jak převést jeden obraz do druhého. Ani ho nemusím zvětšovat nebo zmenšovat. Jo, můžu ho jenom skopírovat vlastně ve stejné velikosti. A tak trochu je znám tenhle mechanismus už ze starověku, to víme my, to úplně nevěděli třeba ty renesanční autoři. Takže proto říkám, že Christoph Scheiner ho na začátku toho 17. století znovu objevil. A na frontispisu knihy, která se jmenuje, kterou vydal až o pár let později, 1631, ta kniha se jmenuje Pantografika a neb umění kresby jakékoliv věci lineárním nebo dutým mechanickým a mobilním paralelogramem. Tak na ní vlastně ukazuje dvě základní použití toho pantografu. Jednak se používal jako perspektivní aparát, tady v té, řekněme, vertikální verzi, čili na kresbu předmětů, překreslování na papír, a nebo jako aparát pro kopírování, tady typicky v té horizontální variantě, teda tak, jak jsem naznačoval tady na té ošklivé ilustraci. To, co mi přijde na tom jeho frontispisu zvlášť zajímavý, tak jsou, když si všimneme těch operátorů, jo, toho, kdo zachází teda tady s tím pantografem. Jednak je to tenhle velmi zvláštní kvazilidský fragment, bytost, která je tvořená vlastně jenom spojnicí oka a ruky. Konec konců ten pantograf funguje tak, že co oko vidí, tak automaticky kreslí. Jo? Automaticky se převádí ve chvíli, kdy já tady na tom místě nemám tušku, ale mám tam ten okulár, s kterým sleduju ku příkladu obrys nějakého předmětu, tak ten pohyb toho zraku se automaticky přenáší na papír. Jakoby ta zvláštní bytost, figura ilustrovala tady tu automatičnost nebo poloautomatičnost toho procesu. Ve skutečnosti, myslel bych si, pro něj spíš odkazovala na božský původ vynálezu, který se Scheinerovi zjevil ve snu, ale dost možná na obojí, jo, tady úplně nedokážeme rozlišit. A pak je tady tu konvenčnější variantu tady toho kopírování, obsluhuje puto, takový ten klasický barokní andílek, obsluhující, teda, který tady kopíruje tu kresbu, tady je menší, tady je větší varianta. Ten pantograf je kinematickým mechanismem. Jo, slouží k přeměně jednoho pohybu na druhý. Tohle je vlastně, co dělá pantograf nebo jakýkoliv kinematický mechanismus. A stal se naprosto zásadním momentem rozvoje industrializace. Nechci tady zacházet do detailů, ale je třeba jako naprosto zásadní součástí vylepšení parního stroje Jamesem Wattem, jo, toho, vlastně toho posunu od stacionárního parního stroje k tomu parnímu stroji, který už známe jako pohon třeba lokomotivy, lodě nebo jakýhokoliv dalšího zařízení, kdy potřebujeme převíst pohyb pístu na kruhový pohyb, jo, ke kterému je zase vlastně využíván kinematický mechanismus, jehož součástí je ten pantograf. Tohle byl mimochodem vynález, na který James Watt byl vůbec jako nejpyšnější a který použil nejenom v tom zdokonalení parního stroje, ale on sám vlastně vynalezl zdokonalenou verzi toho perspektivního aparátu,
A nevím, jestli znáte velmi zajímavý přístroj na kopírování 3D předmětů, čili soch. Jo. Zase na pantografu založený stroj, který kopíroval, duplikoval sochy, případně je zvětšoval, zmenšoval. A ten pantograf je taky nedílnou součástí industrializace obrazu. Teď teda už spíš jsme někde na konci 18. století. Jehož asi nejznámější ilustrací je Chrétienova fyzionotrace z 80. let 18. století. V níž byl vlastně zase ten pohyb okuláru sledujícího obrys osoby, v tomhle případě profil člověka, mechanicky přenášen na papír s možností změny měřítka a počtu kopií. Takže díky tomuhle mechanismu bylo rovnou možné vyrobit několik těch stínových siluet, těch profilů. Asi znáte tuhle techniku jako jakýsi moment přechodu mezi portrétníma miniaturama a fotografií, jo, na přelomu 18. a 19. století. To, co je, myslím, zajímavé na těchto kinematických aparátech, tak je to, že nevytvářejí nové obrazy. Jo? Oni jenom modulují už existující obrazy nebo předobrazy. Tady ten populární žánr siluet konce 18. začátku 19. století, tak se ve vyšších patrech umění projevil novým ikonografickým motivem zrodu umění, malířství či kresby. Ten se v podstatě objevuje v 70. letech 18. století, mizí po 50 letech s nástupem fotografie a za těch 50 let vzniknou desítky a desítky tady těch obrazů, určitě jste někdy nějaký viděli. Odkazují samozřejmě na ten jako známý příběh z přírodní historie Plínia staršího, té korinské dívky, vynálezkyně umění, která obkreslila stín svého milého, když měl odejít. Její otec potom z té vlastně nakreslené siluety udělal kopii z hlíny, díky čemuž vzniklo sochařství. Že jo, tohle je ten jako klasický příběh ze starověku, který se najednou začne být extrémně populární na tom přelomu 18. a 19. století. A troufám si tvrdit, nebo myslel bych si, že mimo jiný díky tomu, že ten příběh, nebo aspoň to jeho moderní zpracování, tak vlastně zase združuje nějakou přírodní genezi obrazu, stínu a jeho následní zachycení nebo zpracování řetězcem různých operací. Konec konců i u toho Mandelionu, Keramionu, tak jsme viděli okamžitý zmnožení toho obrazu jako vlastně v té keramice, jo, tady se okamžitě přenáší do té hlíny. Na rozdíl od té, řekněme, nadpřirozené podoby, kterou jsme viděli u toho Scheinera před chvilkou, tak tady se posouvá ten moment automatizace toho obrazu k jakýsi romantický sentimentalitě lásky, očekávaný absence a smrti. Jo, tady už je to Eros nebo Cupid, který vždycky vede ruku té dívky, která obkresluje tvář svého milého. A tady v té verzi Giraud de Troyes'ona dokonce nejenom, že jí vede ruku, ale ještě tady poskytuje tu projekci světla, která vůbec vytváří ten stín. Ten kreslící a kreslená jsou naprosto pasivní objekty aktu zobrazování. Vůbec se na něm nějak nepodílejí. Tady je jeden obraz, který vytváří příroda, je to ten stín, a pak je tady ten mechanismus, který kopíruje ten přírodou vytvořený obraz. Abych ale nemluvil jenom o portrétu, v Británii 18. století se prosazuje nový přístup taky ke krajině, jejímu prožívání a znázorňování. William Gilpin, Uvedel Price nebo Richard Payne Knight tehdy přidali k dosud diskutovaným estetickým kategoriím krásna a vznešena další kategorii malebna nebo picturesque. To picturesque nebo malebné pro ně bylo něco vhodného pro obraz, něco jako obraz nebo něco, co může být přeneseno do obrazu či zkrátka zobrazeno. Ta kategorie malebna ustavuje vlastně velmi zvláštní vztah mezi viděním světa a viděním světa jako obraz.
Zkušenost malebna je vždycky podmíněna už existujícím vizuálním ideálem a je, stává se vlastně jako velmi specifickou praktikou hledání forem nebo čekání na formy, které mohou být rozpoznány nebo uznány jako vhodné k zobrazení nebo vůbec nějaké estetické kontemplaci. A tím ideálem nebo předobrazem tady konkrétně byly krajiny Claude Lorraina, francouzského malíře 17. století, který ale stvářil většinu života v Itálii, a jeho idealizovaný, stylizovaný krajiny, ať už kresby, malby, nebo hlavně grafické tisky, grafické kopie, tak vlastně ustavili velmi populární estetiku krajinomalby, na kterou tihle teoretici malebna odkazovali. A po Lorénovi, nebo spíš Claudeovi, bylo taky pojmenováno černé neboli Claudeovo zrcadlo, drobné, tmavě tónované konvexní zrcátko, které používali zcela standardně, extrémně populární, umělci, cestovatelé, aby s jeho pomocí vytvořili efekt podobný těm Lorénovým dílům. Jo, to zrcátko vlastně pomáhalo abstrahovat a izolovat pozorovanou scénu, dodávalo jí určitý malířský kvality, hlavně potlačovalo barvy tím, jak bylo černě tónovaný, ve prospěch vlastně jemný gradace tónu a zvýraznění měkkého světla a stínu, takže vytvářelo taky jako černobílý kontrastní obrázky. To relativně široké zorné pole vlastně koncentrovalo, ty prvky přitahovalo k sobě, sjednocovalo jednotlivé prvky výjevu a bylo tehdy považovaný za jakýsi instantní malířovo oko. Jo, jako jakousi pomůcku, která ve chvíli, kdy chcete udělat hezkou krajinku, taková, která se podobá v obrázkům Claude Lorraina, který máte rádi a kterou je trošku jako těžký najít v tý, při procházce v přírodě, tak si vezmete sebou Claudeovo zrcadlo, přes něj se koukáte na tu krajinu okolo a pak vlastně překreslíte ten, ten obraz, který v něm vidíte. Tady jako extrémní oblibu tohohle zrcátka taky třeba vnímat i v kontextu rozvíjejícího se turismu a taky amatérské tvorby v kontextu jako takzvané zdvořilé zábavy tehdejší, tedy toho, kdy vyšší nebo objevující se střední třída, řekněme, jo, tak začínalo být zejména pro dívky typický věnovat se malbě krajin vedle, vedle dalších tady těch jako zdvořilých zábav. Mimochodem jsou z tehdejška zaznamenány úplně stejné případy nešťastníků jako dneska, kdy někdo ve chvíli, kdy si chce pořídit selfie, kouká do mobilu a spadne někde z útesu, tak se stávalo lidem, kteří chodili prostě takhle po krajině a místo, aby se koukali kolem sebe, tak se dívali do toho zrcadla a hledali ten ideální výjev a přitom někam, se někam zřítili a zabili se. Ten pohled na přírodu pomocí vlastně toho Claudeova zrcadla je, řekněme, jako velmi selektivní. Odpovídá přesně daný normě, tradici zobrazování, zobrazování krajiny, důvěrně známý z tiskovin. A jak píše Rosalind Krauss v jedné své práci, cituju, definice malebného je krásně kruhová, protože tím, co umožňuje uvidět daný moment optického pole jako jedinečný, je právě jeho podobnost s dalšími případy. Samozřejmě tady ještě, jak vidíme třeba u toho Gainsborougha, ten opticky vytvořený, technicky vytvořený předobraz, ať to bylo Claudeovým zrcadlem, kamerou obskurou, kamerou lucidou, tak bylo ještě nutné ručně překreslit. A řada lidí se na začátku 19. století snaží ho nějak zachytit, zafixovat chemickou cestou. A můžeme říct, že s vynálezem fotografie se tady ta kategorie malebna, estetická, přesouvá terminologicky do kategorie fotogenie nebo fotogeničnosti. Jo? To, čemu dneska říkáme, že někdo něco je fotogenický nebo fotogenické, tak je jako takovým, vlastně takovou ozvěnou tady té tradiční kategorie malebna. A chápání krajiny, včetně té urbání, co by, řekněme, potenciálního latentního obrazu, který čeká, až bude rozpoznán, zachycen a dotvořen, tedy jakýsi proces lovení, pátrání po slídění po obrazech, se pak masově rozvine začátkem 20. století, protože předpokládá pohyb.
Jo, a tak předpokládá přenosné, mobilní, příruční, cenově dostupné poloautomatické kamery. A tady ta kruhová logika malebna znovu vystupuje na povrch v modernistických ideálech ekvivalence, vizualizace, previzualizace rozhodujícího okamžiku, takových těch klíčových pojmů pro estetiku moderní estetiku fotografie, ale taky v kritických a kurátorských postupech, které pomohly fotografii etablovat a institucionalizovat co by umění. Dva příklady za všechny. John Šárkovský, vlivný kurátor, v podstatě kurátor, který začal v Muzeu moderního umění sbírat a vystavovat fotografii a tím o ní uvažovat spíš v nějakém kunzhistorické perspektivě, tak jeho slavná definice fotografie, rozlišení vůči malířství, Šárkovský píše, že vynález fotografie přinesl radikálně nový proces vytváření obrazů, proces založený nikoli na syntéze, nýbrž na selekci. Tento rozdíl je zásadní. Obrazy jsou udělány, vystavěny ze zásoby tradičních schémat a dovedností a postojů, ale fotografie jsou, jak se běžně říká, zabírány, snímány. V češtině ten rozdíl asi nevynikne tak hezky, nechal jsem tam radši to anglické znění. Jo? Šárkovský říká, paintings were made, but photographs were taken. Fotky neděláme, fotky bereme, snímáme. Což implikuje, že už tam vlastně jako někde nějak jsou. Jo? Podobně Weston, všimněte si, že všechny vlastně tady ty programové texty a u Šárkovského bychom mohli vlastně o podobných mluvit už někdy ve 30. letech, 40. tak vždycky mluví o fotografickém vidění, fotografickém zraku, fotografickém oku. Jo, vlastně podobné typy úvah najdeme u filmu ve stejné době. Tak Weston třeba píše, protože je proces, který u fotografie, proces záznamu okamžitý a povaha obrazu taková, že nesnese opravné ruční práce, je zřejmé, že výsledný tisk musí být vytvořen zcela předtím, než je film exponován. Dokud se fotograf nenaučí v předstihu vizualizovat svůj konečný výsledek a předem určit postupy nutné k realizaci této vizualizace, bude jeho výsledné dílo, pokud půjde vůbec o fotografii, jen řadou šťastných či nešťastných mechanických náhod. A zase tady vlastně ta myšlenka o tom, ten obraz musí existovat předtím, než je vůbec vyfotografován. Vlastně fotografová práce je tady výlučně prací oka, je zvláštním způsobem vidění, který si autoritativně podřizuje anebo vůbec odsunuje ze zřetele veškerý další činnosti potřební ke vzniku hotového snímku, jako třeba činnosti v temné komoře nebo dneska u počítače. Jinými slovy, Westonův fotograf vidí jako kamera. Není nějakým operátorem přístroje, ale stotožňuje se s ním. Fotografický zrak rozeznává v okolním světě již hotové obrazy, jaké by netrénované oko nedokázalo nikdy zahlédnout, maximálně tak náhodou, jo, jak říká Weston. A tahle zvláštní schopnost oka fotografa nebo co by umělce, která je nejčastěji interpretována jako jakýsi instinkt nebo intuice podložená dlouhodobou praxí a zžíváním se s aparátem, tak hraje vlastně podobnou roli i v klasickém dokumentarismu, jako třeba u koncepce rozhodujícího okamžiku Henri Cartier-Bressona, který uvádí velmi původnou ilustraci, možná znáte už starší takový seriál francouzské televize Kontakty, kde vlastně řada fotografů nad kontaktními otisky svých filmů vlastně rozebírá ten moment výběru toho finálního obrazu, ale už té série snímků, který člověk nacvaká, který pořídí. A Cartier-Bresson tady vlastně říká, no někdy se stane, že ani jako vlastně kontakty nemusíte dělat, protože se trefíte přesně, jo, uděláte ten jeden snímek a má tady jako moment, kdy fotil manžele Joly-Curieovy, říká, že k ním přišel na návštěvu na to fotografování, a že měli na dveřích nápis vstupte bez zvonění. Jo? Tak a říká, otevřel jsem dveře a tohle jsem uviděl.
Zmáčknul jsem spoušť dřív, než jsem je pozdravil. Ten záběr tady už na fotografa čekal hotový, stačilo zkrátka jenom otevřít dveře a zmáčknout spoušť. Jo, jakoby, je to zase tady ten úplně stejný ideál, který zároveň nemůžeme omezovat jenom na vlastní práci s kamerou. Ze stejné logiky samozřejmě vycházejí i readymades Marcela Duchampa, který už jsme zmiňovali a který jsou svojí povahou v tomhle smyslu, v tom rozeznání toho předmětu, i tak, jak je Duchamp popisuje, tak jsou bytostně fotografický. Není možná náhodou, že speciálně u té fontány, fontána neexistuje jako předmět, neznáme ji, ta zmizela okamžitě potom, jak byla, jak se znáte tu historku, nebyla vystavená, že jo, na té výstavě Společnosti nezávislých umělců roku 1917, respektive nebyla odmítnutá, ale nikdy nebyla vystavená, nechal ji vyfotografovat Alfredem Stieglitzem a my známe jenom tu fotku, ten předmět jako takovej. Neexistuje, pokud samozřejmě pomineme to, že pak později Duchamp udělal celou řadu kopií jako u řady dalších svých děl. A takovým skoro posledním příkladem nebo oblastí, tak jsou Stieglitzovy ekvivalenty, asi známý soubor několika stovek fotografií mračné oblohy, v kterým se Stieglitz záměrně vyhýbal námětům, který by byly sami o sobě jakkoliv zajímavý. Vlastně je to analogický postup s Duchampem, který chtěl taky banální předmět povýšit tedy na umělecké dílo. Tak tady Stieglitz chtěl zkusit udělat fotografie, u kterých by vůbec nebylo zajímavé to, co na nich je. Jo? Nějaký zajímavý předmět, osoba a tak dál. Ale který by zcela všední výjev, to, co vidíme každodenně, úplně všichni, tak by pouhým rámováním a posílením hry světel a stínů povýšil na abstraktní obrazy, zbavený jakýkoliv reference k vnějšímu viditelnímu reálnímu světu, a který naopak, a proto se jmenovali ekvivalenty, tak měly být jakýmisi ekvivalenty nálad, emocí a duševních stavů. No a ve stejné době, kdy Stieglitz obrací svůj fotoaparát k nebi a dělá tady tu jako kanonickou slavnou sérii abstraktních fotografií, tak vydává švýcarský psycholog Hermann Rorschach svoji stejně slavnou stěžejní práci o psychodiagnostice, tedy ten svůj proslulý inkoustový test, kterým se pokoušel určit percepčně kognitivní úroveň a styl svých pacientů. Proč vůbec inkoustový test? Že jo? To jsou takový ty náhodný skvrny, v kterých má teda pacient něco vidět a podle toho se něco o tom pacientovi dozvíme. Rorschach věřil, že pouze maximálně objektivní podnět, tedy takový, který se jeví jako naprosto nezáměrný, jako zbavený lidské záměrnosti, tak vlastně může odhalit subjektivní povahu naší reakce, to, co jsme kdo za člověka. Jeho mentor William Stern, který ho známe mimo jiný jako autora inteligenčního kvocientu a tady té kvantifikace měření inteligence, tak pak ty Rorschachovy fleky nepovažoval za dostatečně objektivní i nezáměrné. Vadilo mu to, že jsou symetrický, to, že jsou jako vydělený z pozadí, jo, že mají určitou předmětnost. A proto vyvinul ve 30. letech svoji vlastní metodu, vlastní projekční metodu, která využívala tří maximálně vágních obrazů, tady vidíme jenom dva z nich, který by nijak nerozlišovali tvar a pozadí, neobsahovaly žádný obrysy ani žádnou symetrii. A ve výsledku to byly vlastně tři obrázky, které připomínaly mračnou oblohu, odstupňovaný co do míry zřetelnosti těch jednotlivých skvrn. Vlastně to byly jenom pouhý nepravidelný šmouhy různých odstínů šedi, které se víceméně vzájemně prolínají a přecházejí jedna v druhou. A to, co měli Šternovi pacienti dělat, bylo zakreslit do obrázku, prohlížet si je, něco v nich najít, zakreslit do obrázku obrys, jo, obtáhnout teda to, co v ní vidí, ať je to předmět, skupina předmětů lidí, nějaká situace, který v tom beztvarém zhluku zahlédli, a na okraji napsat klíčový slova, co to je, jo, co tam vidíme.
Dnešním slovníkem řečeno měli za úkol rozpoznávat a anotovat obrázky v těch 30. letech. To, co je ale důležitý a na co občas vlastně zapomínáme u těch současných, je, že tady to rozpoznávání a anotování obrazu bylo zároveň rozpoznáváním a anotováním těch pozorujících subjektů. Jo. Dívám se na obraz, něco v něm rozpoznám, řeknu, co to je, abych byl sám identifikován. Jo? Jako takovej a nebo takovej. Samozřejmě se tady bavíme o kontextu psychiatrie, kde jde o to rozlišit normální a patologický kognitivní procesy nebo schopnosti představivosti. A myslím, že se dá říct, že tady vlastně v tomhle setkání těch uměleckých přístupů, jak jsme viděli, ať už je to Duchamp, Stieglitz, vlastně to jako objevování se abstraktního umění v různých rovinách a jeho využití v nejrůznějších vědeckých přístupech, včetně toho psychiatrického, tak vlastně začíná vytvářet situaci, kterou dneska, myslím, známe už celkem dobře a že to nejsme jenom my, kdo se díváme na obrazy a něco v nich rozpoznáváme, ale že to jsou ve stále vzrůstající míře právě obrazy, které se dívají na nás a nějak nás rozpoznávají a identifikují a určují. A to je asi všechno, co jsem chtěl říct a doufám, že jsem to moc nepřetáhl. A snad budeme mít čas na nějakou diskuzi. Tak já ti je ideální prostor na dotazy. Tak já možná začnu takovým asi jako zjevným, jak vnímáte nějakou jako proměnu s tím rozvolněním nebo s takovým vlastně jako testováním různých AI vizuálních technologií, jak prostě jsou ty Midjourney, které vlastně nám vlastně souvají určitou jako vizualitu za A, podle mě, jakože my s ní nějak jako pracujeme, ale za B vlastně jí jako tím, co po ní chceme, jako definujeme, tak jestli třeba k tomu máte nějaký komentář. Jakože to by mě vlastně zajímalo, to nějak přibližit do té současnosti, jestli tam nějak sám probádat ty otázce. Rozhodně. Jakoby vlastně jeden z těch momentů, co jsem se tady snažil představit, tak je, že tady ta jako provázanost, jo, kterou popisujete, tak je něčím, co podle mě opravdu můžeme zahlídnout až jako k tomu konci 18. století, kdy se objevuje něco jako amatérský umění, jako nějaká masová potřeba vytvářet obrazy, jo, nejenom teda profesionálních umělců, a která je jako velmi silně technologizovaná. Jo, a třeba tady ten jakoby moment vlastně tý jako kruhový logiky, jo, toho, kde vlastně nás moc ty strojové vidění jsou statistické modely, že jo, který zpracovávají obrazy, které už existují, nějakým způsobem oni nás zas tak moc nepřekvapí. Že jo. To jsou nějaké kombinace, které působí trošku křiklavě, ale mám pocit, že jako většina toho, co se automaticky generuje těmahle nástrojema, tak je strašně banální a stereotypní a repetitivní. Že jo, často se mluví o tom, jak vlastně ta generativní umělá inteligence posiluje stereotypy, které už ve společnosti jsou. No je to tím, že to je statistický model, který nic jiného neumí, jo? Nebo ho člověk musí hodně jakoby vyšinout z dráhy, aby ho donutil dělat něco jiného. Takže jedna věc je tady ten, řekněme, ta jako delší historie, kde mi přijde důležitý zdůrazňovat, tohle jsou problémy, které známe a potýkáme se s nima plus minus 200 let. Jo, to je jakoby jedna věc. A vlastně zajímá ten přístup mediální archeologie a toho právě jako hledání tady těch jako vrstev a třeba i nějakých zapomenutých technologií a aparátů. Jako byl ten pantograf, u kterého vlastně můžeme vidět, že to je z hlediska pantografu nebo i těch jako dalších médií, které jsem označoval jako kinematický, tak vlastně není důležitý vznik. Jo? Vytvoření obrazu, takový to jako romantický gesto, jo? Jako tady, jako co vytvoří ten umělec, ale jsou to momenty přetváření, jo? Překladu, transformace jednoho obrazu na druhý, nějakýma postupama, mechanickýma,
což je zase to, co jako ta umělá inteligence dělá. A vůbec jako nechci říct, že tady nejsou nový prvky, ty jsou samozřejmě v tom jako ohromném množství, jo, v té snadnosti, která tam je. A v tom, že samozřejmě tím, že ty stroje, zatímco tady jsme se bavili spíš o nějakých, řekněme, poloautomatických, ve chvíli, kdy začínají být víc automatizovaný, ale je to otázka, protože třeba to, co ve chvíli, kdy zadáme umělé inteligenci nějaký úkol, tak to vždycky vychází z práce 100 000 bezejmenných anotátorů, jo, který předtím řekli, na tomhle obrázku je kočka. Jo, to jako ten stroj neví, tomu musel někdo označit a říct. Jo, ale tam se tady ta jakoby kruhová logika začíná možná komplikovat samozřejmě jako konkrétní praktický problém, který se řeší, že jo, tak je, co se stane ve chvíli, kdy budeme mít modely strojového učení trénovaný na syntetických obrazech, který už vytvořila umělá inteligence, jo, a kam vlastně jako povede tenhle moment. Myslím si, že se to jako vlastně pořád z toho nevytrácí, to jako lidský rozpoznávání. Pořád tam máme ty anotátory, jo? Furt je tam spousta lidí, který minimálně opravuje, a to děláme asi každý ve chvíli, kdy zadáme nějaký úkol, nám se úplně nezdá, řekneme, udělej to trošku jinak, přidej tam tohle, jo? Tak pořád je tam jakoby ta interakce toho stroje s člověkem. Asi jsem úplně jako neodpověděl, ale ta otázka spíš vyzývala k takový. Mě to možná jako trochu zajímalo, když si poslouchal rozhovor s Trevorem Padlenem, kdy on vlastně říkal, že to není jako ještě pořád inteligence, že to jsou prostě jenom jako velký data, že když jsou nějak jako efektivně selektovaný, tak vlastně záleží, co tam ty data bude. No. Že to bych za toho modelu. Právě, že když tam budou ty data, jako, tak nás asi nikam nedovede a je to taková jako tautologie. Jak říkáte, no. Tam právě tam je zajímavý to, že ve chvíli, kdy si vybereš už určitý užší vzorec nebo užší, řekněme, specifický spektrum, to se naleje do toho stroje, tak on už bude vycházet z těchto dat a to může být velmi zajímavé, akorát, že to vyžaduje obrovské množství už jako nějaký jiný, řekněme, IT inteligence a ne to, že vlastně si jenom vybereš ty obrazy. To mi tam to přijde jako zajímavý, že vlastně už umělec ve chvíli, kdy s ním bude chtít pracovat, tak to vyžaduje obrovské množství znalostí navíc, který by třeba normálně nemusel. Tý obvyklý, dostupný AI technologii normálně. A teda přijde mi zajímavý i ten převod toho slova, že mění to obrovský definici toho, jakým způsobem člověk musí formulovat představu o obrazu. A to mě přijde taky docela zajímavé, že ta popisnost? No, ta popisnost je vlastně jako ještě specifická podle toho modelu, který mu to leju. Takže už vím, že DALL-E má nějaký jiný systém, než zase jiná jako umělá inteligence. To znamená, že musím znát zase klíčové slova. A to už jsou zase ty vzorečky, které si člověk musí proniknout dovnitř. Jo, myslím, že tady ta oblast, řekněme, toho, jak konvergují ty různý modely umělé inteligence, že se nikde se nebavíme jenom o modelu, který dělá obrázky, že jo, ale je spojený s modelem, který překládá to, co mu říkáme, do nějakého vizuálního kódu. A jako ta se bude pravděpodobně, a nejsou to jenom obrazy a texty, že jo, jsou to 3D modely, videa, zvuky, kódy počítačové a tak dále, které vlastně se jako dají převádět mnohem z nás jeden na druhý. To zase jako moment toho převodu, jenom vlastně asi s nějakýma uvozovkama nebo rezervou si myslím, že všichni používáme toho pojmu umělé inteligence. Že jo? A to jsem jako možná chtěl trošku ukázat jako třeba touhle ilustrací a touhle. Jo? Že stejně tak jako tady se děje ten obraz, jo? Sám o sobě nebo tady, tak je to též, jako když dneska se bavíme o umělé inteligenci a často ten narrativ je takovej stroj versus člověk, jo, připraví nás o práci a tak dál. Je to jako hrozně zkratkovitý uvažování ve chvíli, kdy si takovýmhle způsobem personalizujeme, což je zase způsob myšlení, který je na tu techniku vázaný prostě jako v podstatě od jak živa. Jo, že si máme tendenci obalovat nějakým takovýmhle
takovouhle jakoby bytostí, jo, a tu AI si teda nějak personalizovat a zároveň si představovat, že se jakoby věci dějou sami o sebe, o sobě, což je naprostý nesmysl, že jo, nedějou nikdy, ale ten, jako tady ty, vlastně zkusit se trošku rozbít ty pojmy umělé inteligence, automatizace, jo, i toho jako stroje, co to vlastně znamená, jak je chápat. A myslím si, že k tomu nám jako třeba tady ta historie těchto jako podivných hybridů a bytostí a toho uvažování o tom jako může trošku pomoct. Mně se třeba líbilo ten příklad, pardon, na těch, jako na tom romantickém vysvětlování klasicismu, jo, že vlastně jako skrze ten výběr a skrze jako nějakou tu selekci se potom jako zpětně to tam promítlo anebo se to do těch dějin vlastně jako zaneslo, že jo. Vlastně, tak mi přijde, že to pak může být zajímavý pro další lidi, co vlastně jako my teď, jo, tím nalýváním těch dát děláme a co tam jako nalijeme a třeba za 10% to nějakou krem, že by to jako něco znamenalo. Ten moc to bezejmo, jo, tam. Mě trochu jiná věc asi, ale já si totiž dokážu ten pantograf v podstatě převést do toho strojového učení textu. To znamená, že ten ChatGPT odhaduje podle znaku, který jde, potom je pravděpodobnost dalšího znaku, potom je další pravděpodobnost dalšího znaku a podle toho ona odhaduje, nebo ona, ono, no, ta věc, odhaduje další postup. Což v podstatě je převedení těch tyček, který tam takhle jsou, jo? To je nějaký, jako, to nějaký stroj. Ale vlastně si nedokážu vůbec představit, a to nevím, jestli to by mě vlastně zajímalo, jestli jste to někdy zkoumal, jakým způsobem to jako probíhá právě od toho generování obrazu. Jak tam ta semantika jako vůbec jako to probíhá. Amatérská představa, jo, naprosto. Jako, kdybychom si ten pantograf jako u něj udělali těch nožišek ještě jako dalších 100 000, jo, jako nechtěl jsem úplně tohle chápat jako nějaký model nebo v analogii k té umělé inteligenci. To je možná trošku přitažený za vlasy. Tady jde opravdu jenom jako o vlastně převod. Spíš jakoby ten moment přestat uvažovat o, aspoň z perspektivy těch dnešních technologií, o tom jako okamžiku vytvoření, jo, geneze toho jako momentu té, kdy ten umělecký genius se jako promítne třeba na to plátno, jo, a teď najednou tam ten obraz je. A proto se taky dlouho jako nemluvilo o těch technikách a technologiích, jo. Třeba taková to, že, nevím, autoři typu Vermeera a podobný dost možná používali kameru obskuru, jo, tak je myšlenka, která se objevuje na konci 19. století. Nikdy o tom nikdo nemluvil, protože to ne, jako neříkáte, že vám nějaká mašina pomáhá vlastně jako malovat obrazy. A že se jako spíš přesouváme k tomu vlastně uvažování, jak se z jedné vizuální formy stane druhá, jo, ne, z jednoho vlastně pohybu druhej. Tady je třeba jako opravdu ta paralela s tou jako technikou, s tím parním strojem poměrně silná, jo, jakoby přenos jedné energie nebo jednoho typu motivu na druhej. No a v ten, jako mám pocit, že v těch jako současných technologiích, tak ten, tím nástrojem toho převodu je jako kvantifikace a statistická analýza a průměrování, jo, kde už nejde o jako mechanický převod, ale když si převedeme ten jeden obraz nebo obrazy do nějakých čísel, do nějakých hodnot a ty přepočítáme nějakým způsobem na druhý, jo, tak tam jakoby zůstává ta rovina toho převodu, ale není už jednoduchá takhle, stejně tak jako u těch siluet, jo, není to jedna ku jedný a nepřevádíme zrak na jako pohyb oka na pohyb tušky, ale ve chvíli, kdy je to všechno vyjádřený kvantitativně, jo, tak máme jako už trošku jiný nástroje, jak ty převody dělat. Ale přiznám se, že jako úplně do detailů a střev těch modelů já rozhodně nevidím, jo, to je jenom tak si to představím. Můžu se ještě zeptat? Vlastně vy jste dotáhl ty ukázky milníků mediální archeologie do roku 37, teď se vztahujeme k současnosti, tak jestli byste jenom naznačil, co pro vás, ať už jako předpokládaně nebo i unikátně, je ty milníky vztaženy na dlouhou polovinu 20. století.
Jo, jo. Já jsem se trochu záměrně jakoby zastavil před digitalizací. Jo, že tam možná to, o čem jsme se bavili teďko, ve chvíli, kdy začneme kulturní formy, ať to jsou obrazy, ať to jsou texty, cokoliv, převádět na nějaký jako kvantifikovat, binárně přenášet. On je to samozřejmě moment, který už jako, ale jako zahlídneme u toho pantografu, že my ho můžeme trochu vnímat jako v souvislosti s přenosem věcí na dálku, že jo, i když tady ještě ne, tak tady zase fyzicky omezenou. Jo, jo, jo. Ale no, řekněme, že tohle jakoby... Já mám hrozný problém s rozlišováním analogového a digitálního. Myslím si, že nedává tohle rozlišení vůbec žádný smysl. Ale jako tady jsem se pokusil trošku představit jakoby tu rovinu analogového, jo, a nebo řekněme indexikálního, proto i třeba ta jako rovina těch jo, tý křesťanský ikonografie a tady těch, nebo těch přírodních obrazů, které vznikají vlastně nějakým fyzickým kontaktem, otiskem. A pak by se dalo tohle téma rozšířit samozřejmě a posunout do té roviny digitální a digitálních strojů. Ale znovu, jako tohle vlastně rozlišení nerad dělám, protože už tady o tom jako můžeme hodně uvažovat. A pokud si představíme třeba jo, takovou tu Albertyho mřížku nebo ty Dürerovy ilustrace těch perspektivních strojů, no ty už jako rozsekávají ty obrázky na diskrétní body, že jo, který v podstatě můžeme na dvou osách vyjádřit číslama. Jo. Oni to ještě jako furt se koukají skrz něco nebo tahají ty nitky, že jo, jak je na těch ilustracích. Ale v zásadě si jako tohle můžeme velmi jednoduše představit, že funguje jinak ve chvíli, kdy máme jednu osu, druhou osu a každý ten bod má hodnotu, napíšeme je do řádky a máme, obraz, máme už ten obraz digitální. Jo. A tam samozřejmě s tou jako kvantifikací, digitalizací, tak přichází mnohem snazší způsob manipulace, kalkulovatelnosti těch kulturních forem jakýchkoliv a zároveň jako mnohem masivnější prostě jejich rozšíření. Myslím, že jenom ta samotný moment jako větší kvantity, tak je jako něčím, co je potřeba brát v potaz. A to, že se opravdu na přelomu toho 18. a 19. století objevuje něco jako masová kultura, obrazová, v důsledku nějakých společenských změn, tak... Tak moc děkujeme. Máš otázky? Když jsem to správně pochopila, tak se stane. Tak by mě hrozně zajímalo tohle téma, jak se to pojí k filmu, nebo jak se to jako... nějak propisuje jakoby do třeba, nevím, do, nechci si říkat, scenografie, nebo jako spíš to, jak asi spojím to slovo spíš divadlem, ale jako spíš to design setu nebo do té kompozice, jak to funguje? Myslíte do samotné jako filmové tvorby, jo? Jo, jako jak to ovlivňuje tematicky nebo myšlenkově jako ten koncept toho, jestli to tam někdy vidíte. Vidím to v takových typech filmů, který, jako řekněme, nejsou jako takový ty fikční, příběhový jo, filmy, tam asi jakoby ne. Samozřejmě se můžeme bavit o té jako mediální stránce jakýkoliv kinematografie. Já jsem primárně na katedře fotky a to, co mě zajímá, jako že mě zajímá film, video, ale řekněme, spíš to jsou takový ty jako to, čemu se někdy říká film pro galerie, spíš než do kina. Film, který je nějak jako analytický, nevím, jestli vám třeba říká něco jméno Haruna Farokiho, jo, německého dokumentaristy, člověka, který udělal několik filmů, videoinstalací, oni často fungují jako videoinstalace nebo jako jednokanálové filmy, kde se jako hodně zabývá tady tou, řekněme, mediální archeologií obrazu, co to vůbec je třeba střih, jo? Co to znamená skládat obrázky dohromady. Z našich jako současnějších
nebo lidi, kteří tomuhle přístupu se věnují víc dneska, tak u příkladu to jsou lidi kolem forenzní estetiky, forenzní architektury, jo, tady ta, nebo tady byl zmíněný Trevor Paglen, Hito Steyerl, jo, autoři a autorky spíš, který bych já situoval do vizuálního umění než do kinematografie, jakkoliv dělají filmy, videa, jo, že jo, Steyerl, Paglen, nevím, Susan Chupley, jo, samozřejmě ten Farocki a tak dál. Je to trošku jiný typ kinematografie. Třeba ještě Tomáš Svoboda, že se vlastně jo. Takže řekněme spíš nějaká rovina jako experimentálního uměleckého nebo možná dnešním slovníkem umělecko-výzkumného filmu na pomezí, jo, dokumentu, video eseje třeba, tak tam jako myslím si, že jako tohle téma rezonuje poměrně hodně a právě je to tady možná to hledání i toho, jo, co třeba člověk jako filmář, nevím, a teď záleží taky, jaká je to profese, jo, jestli je to třeba kameraman, střihač, tak jak, co pro něj vlastně znamená nástup té umělé inteligence. Jo. Taky může lec, kde třeba jako u střihačů, používá se samozřejmě běžně celá ta stávka v Hollywoodu, že jo, která teď mám pocit, že už nějak skončila, týkala se jakoby spíš scénáristů, jo. Tak tam je zase moment, jakoby co to je ta práce, kterou děláte, jak si čí je, že jo, tam šlo, pokud se nepletu, primárně o to, že ty jakoby scénaristický umělý inteligence jsou trénovaní na těch lidma psaných scénářích, že jo, který by jako v důsledku toho potenciálně mohli přijít o práci, hlavně u určitýho typu kinematografie. Takže tohle mám pocit, že je třeba takový rozměr, nebo jeden z dalších těch rozměrů, který asi jako může lidi kolem filmu zajímat, včetně možná té jako hlubší historie, protože tady je, nevím jak moc zřetelně, jo, ale snažil jsem se vlastně trošku jako ukázat na to, jak máme vlastně chápat kreativitu, jo, kde je. Je to někde, je to nějaká jako lidská schopnost, co to znamená, když používáme nějakou techniku, můžeme se bavit o tom, že stroj je nějak kreativní. Dlouhý staletí byly lidi přesvědčený o tom, že příroda je jako kreativní, jo? Nebo jsou pořád. Jo? Ta rovina jakoby toho lidského, technického, přírodního, nadpřirozeného a jak je vlastně jako vůči sobě vymezovat. A mám pocit, že jako dneska žijeme v době, kdy to jako člověka máme tendenci jako decentrovat v nejrůznějších kontextech, jo, a chápat jako trošku jinak. Zase nevím, jestli úplně odpovídám, ale jo. Děkuju. Já děkuju. Díky.